Ale my asi začneme pomalu a když tak postupně nám, když ještě někdo přijde, tak to jo. Dobrý, tak já zavřu. Je to vlastně divadlo, ve kterém budete hrát vy. Nás inspirovala tahleta knížka, kterou napsala Astrid Lindgrenová. Ta knížka se jmenuje Bratřevní srdce. Konečně jste tady. Čekala jsem na vás. Tak vítejte, děti mých srdce. Tady začíná můj příběh. Je to zvláštní příběh. Přerušený, uzavřený, nedokončený. Potřebuji pomoci ten příběh dovyprávět. Pomůžete mi? Pomůžete nám?
prastarých horách u prastaré řeky žije muž, který se rozhodl ovládnout naši zemi. Nevím, proč zničí všechno, na co přijde, ale prostě to tak je. Nenechá nás žít, jak chceme. Zotročuje nás a zabíjí. Zabíjí holubice, protože přes hory přenáší zprávy. A zabije i člověka, kohokoliv, kdo se mu postaví. Je třeba ho zastavit. Děkuji vám, děti lví srdce. Děkuji, že jste mi pomohli tenhle příběh dovyprávět.